přidáme novou hru v ANO 18, protože já tady mám něco rozjetýho, ale to nebudeme, no začneme to od začátku, nebudeme pokračovat k něčem, co už máme rozjetý sandbox, kampaň mi tady, jsem hrál jenom na začátku chvilku, víš, to vyšlo. Já nic tady jako extra asi nemám, co my jsme už hráli za tohohle joudu, myslím, že i za tohohle joudu. Tak budeme hrát třeba za to, ten vypadá tak smutně, to by skončíme asi dřív, než začneme, možná jestli budeme hrát za tohohle. Ano, ale z bohatých vypadá velmi dobře. Tyjo, chci hrát na advanced, já nejsem moc advanced hráč. A je tak jako asi jo, dobrý, tak si dáme pokročilou. Když tak zkrachujeme a ukončíme rychle sérii. My jsme na ostrově velikém. Krásný to ostrov. Ty vole, už jsme reachnuli milestone, to je krásný. Ona mi dá quest, ne? Co chceš? No, pošleme tam naši jedinou loď vlajkovou. Vylovíme nějaký odpad, či co. Hele, už jsme vesnice. Pozor na to. No, co vím, že tady přidali? No, co je novýho? Tak jsou tyhle ty zemědělský okrasný srandy. Tady máte jako, hele, to je ploty, další ploty. Tady je stůl, tady je strašák, tady je halda dříví, kadibouda, ukazatel, balíky sena, slámy, houpačka a sušák na prádlo. To vše za pouhých 24,99 euro. A samozřejmě pak ještě nějaký traktory a další věci, ale dobrý, teď by měly být už trošku víc happy. A ještě chybí šnaps, no šnaps bude muset, to už bude muset rozjet produkci tady, pěstování, brambor, ale ty se nemáme, kde to uděláme, já nevím, bychom mohli udělat někde tady. Uděláme farmu, takhle ideálně, tři kolem. Uděláme další farmu, tak potřebujeme tady udělat ještě tohle sto. Tady uděláme cestu, ta povede dál, tady uděláme další. Není připojeno k přístavu. Zrada. Zvum. Přejdete kočku. Nazdar vidláci, jak se vám vidlačí. Žije se vám dobře tady na té naší malé vesničce. Střediskové. To by koukám, že si žije hodně dobře, kámo. Ach jo. Máme už nějaký brambory? Tyvo, máme brambor. To znamená, že postavíme palírnu zde a zde. Já nemám vidláky, pozor, my jsme bez vidláků. Došli nám vidláci. A došlo nám dřevo. Masakra. Krize. No nic, další farmu potřebujeme. Potřebujeme další farmu, která nám bude farmit. Tady se dá se tady nějak jako kopírovat, nebo se dá jako... to se dá celý. Jaj, to se dá celý takhle. Ty vogo, chci jenom jednu zatím asi, tak dobrý, to je dobrý. Jsou všichni, hele, všichni jsou spokojení normálně. A chybí jim oblečení, to znamená, my se teďka musíme dát na chov ovcí. Co ty děláš, nemáš být tamhle? Nebo on tě stříhá asi, co, ne? Sakra, hus. Bowek? What is it? Tak, výborně, industrializace, máme tady dělníky, dělníci nám budou moct dělat nový věci. A ideálně jako první věc bude cihla. New milestone. Tak a teď už můžeme dělat tady kostel, to je super, na to potřebujeme cihly, no, hodně cihel. Můžeme začít dělat chlebík, a to už je takový delší řetězec. A můžeme dělat plachty, to se bude hodit, další ovčí farmy musíme udělat. A můžeme dělat i přístav. Ale to je daleko ještě. Jo, počkej, my jsme tam dojeli, co? My bychom to mohli osídlit už. Aha. Jo, oni jsou ve válce? Jsme teďka začali. Oni už válčej. Začtějí teďka klobásy teda. Začít. To je další ten velký okruh, který začít. A tam přibyla ta novinka. Jo, díky. Tam přibyla ta novinka v rámci tohohle DLCčka a to jsou ty sila. Tak jo, tak začneme dělat asi čuníky, no čuníky. Já potřebuji začít dělat víc lidí teda. Takže zase lidičky. Sem.
Takže vás dáme semhle. Tam je problém, že ty sila musí být navázaný na tu novou budovu. Teďka to bylo jednoduché. Teďka jste postavili prasčí farmu a ty políčka byly dvakrát tři, myslím, že. Jo, dvakrát tři. A bylo jich potřeba pět. Takže se postavili takhle po krajích a pak jedno tady na konci. Jenže teď potřebujete... What the fuck? Ah! Blbče! Pluj, vítr za větrem. What? Just a taste of what's to come. Oh dear, lost your flagship. Well, I'll see what I can rustle up. A ship was destroyed. Fakt, nepovídej, nevšiml jsem si. 5000. Tak, musíme to vyzvednout, to jim tam nenecháme šmejdům, šmejdským, pirátským. Čuníci. Teď uvidíme, jak se to tam bude teda stavět. On tady ještě není. Zrada. Ono se udělá asi až potom. Když uděláme sem. No a ještě jedno, ale teď kam to uděláme? A nebo můžeme udělat, počkej, můžeme... To mě bude stát peníze, ale... Jeden peníz. Okay. No a když to přesunu... Mě bude stát víc jak jeden peníz. Peníz. Ale se to šoupá celý, když... Jdem si vyzvednout ten náš... Jo, oni tady plujou, ty piráti. Hej, ono to z... zpět! Tak nic. Tak nám to někdo šlohl. Šmejdi, nám to ukradli. Co vy? No space left here. Máme příliš mnoho brambor. Máme fakt příliš mnoho brambor. Nechce někdo brambory? Třeba v Irsku? Nechcete v Irsku? Co? Bude se vám to hodit do zásoby? Dup. Výborně. Jsem lopatu, dobře. To jsou ta sila. Takže teď je můžeme postavit. Stojí 20 dřeva a 10 cihel. To stojí víc jak ta budova sama. OK, co chceš? Postavit jedno silo a spojit ho se skladem a dovést obilí. Obilí nemáme! Musíme začít dělat obilí. Hele, jedno silo, hele, druhý silo. A někde si musíme najít místečko hezky na obilí. Obilí. Takhle. To by šlo, ne? Udělat takový dlouhý pruhy. To kopie je opravdu luxusní funkce. To je výborný. A já jsem celou dobu, myslím, že... lodi, že jo, jsme to dali. Tak jsem to používal jenom jako takhle. Teď mi došlo, že můžu vzít takhle. Že můžu vzít jako... Takhle. Ale s cestama. A ty cesty to vlastně jako nahradí. Tak, no teďka samozřejmě obilí mělo dvojí funkci v té hře, jo, základní. Obilí mělo funkci, že z toho mohli umlít na mouku a pak z toho péct chleba. Třeba chleba. A nebo jste ho mohli, nevím jak se tomu říká, ale udělat z toho asi slad, že jo? No prostě to mělo dvě funkce. Teď to má třetí funkci a tou funkcí je, že se tady přidává do sila. A to silo, jsme se ani neřekli, co dělá. Silo zvyšuje produktivitu o 100% toho daného tady zařízení. Ono stejně, pokud se nepletu, tak pak stejně většinu té produkce člověk tak nějak... Přesouvá na ty kolonie, že jo? Protože tady postupně budujete víc a víc těch lepších občanů, kteří nemůžou dělat tyhle věci, tak to postupně alokujete na ty méně vyvinuté světy, ostrovy. Klobásy máte, to je výborný. Ale čuníku budeme potřebovat víc, protože čuníci si pak používají ještě na mídlo. Že já potřebuji rychle začít produkci oceli, železo tady máme třikrát, to je dobrý, to je fajn. A tady můžeme začít stavět, tady můžeme to dřevěný uhlí. Tady rozjedeme cesty, propojíme, tady dáme rovnou skladiště a na důl potřebujeme 50 dělníků, na tohle co potřebujeme 10, to je 60, to máme, tak jo, myslím, že máme úplně všechno. A pak budeme potřebovat tohle a to už je trošku jiná strana, potřebujeme 100 dělníků a pak tohle a na to potřebujeme 200 dělníků. Dobrá, a teď si musíme vrhnout na chleba. Chleba, mouka, to chce vidláky, tohle chce dělníky. Dobrý, no tak mi dejte tohle. Tím jednou, asi možná, co? A jo, tahle mi tady udělejte, potřeba. Tvoje město je hnusnější. Kolik máme toho jílu? Jíl klesá. No to je blbé, zvlášť když jsme obsadili jediný dvě naleziště, které tady máme. Kolik je nalezišť tady na tom ostrově?
Jo, úplně nula. A zde taky. Počkej, to jako fakt. Hele, kolik máme tady dřeva teda? Potřebujeme tady něco asi vybudovat. 25 dřeva, no, tak tady uděláme nějaký, jenom v rychlosti, aby se neřeklo. A pak sem dáme tohle a na to už dřevo potřebujeme. To tam jenom takhle šoupneme, ať se tam dostavíme. Já bych tam mohl dovést asi nějaký dřevo, ale mám jenom 29 500. Toto je, to začíná být trošku vážný. A my jsme minus 47 vidláků. Proč? Tady uděláme delší, aby to nebylo tak furt stejný. Sedu, ještě jeden. Zatím mi nalož 50 tohodle, nějaký ryby, ať se neřekne. Aha, ještě jeden, dělej, jeden. Dělej, rychle si větrem o závod. Yes. You rock suckering barnacle. Yes, the rock suckering barnacle. Sherry atop our beautiful. Počkej, cože, co? Jsem mi asi zaplatil 7000 za alianci, kterou jsem ani nechtěl. A měli bychom začít dělat ty plachty asi, takže plachty, jak se tomu říká, plachtárna. Určitě se jmenuje plachtárna. Tak, tohle z toho, na to potřebujeme 50 dělníků. Yikes. Jaj, tady jsou lidi úplně totálně naštvaný. Chtějí oblečení a vyžadují šnaps. To nevadí, to budeme dovážet, ale na to já potřebuji loď a na loď já potřebuji přístav. A na přístav já potřebuji 100 dělníků. 10 000 peněz na loď. OK. Jo, my nemáme hadry ani tady do prkínka a chlast tady taky nemáme. Možná není dobrý asi stavět vysoce hořlavé plachty vedle destiléry, který rádi bouchají. On má postavený, už dělá. On už má tyhle ty super duper lepší. Já se moc kochám. Co oni potřebují ty lidi dál? Školu vám postavím. A mídlo. No, mídlo vám taky postavím. Dobrá, máme na to lidi. Já nemůžu nic stavit, protože jsme v mínusu. Tady to máš. Aaaa, 9000 peněz. Yeah, už jsme zase bohatý. Proč mám zase minus 200 peněz? No proto, už jsem se lekl. Ježišma, konzervy. Tady už to začíná být z okna. Tady už to začíná být komplikovaný, jo. Tak, tady bude spousta lidí. Lidi, nemáte šnaps. To je jediné, co vám chybí. To vám chybí jenom na happiness, že jo? Což dělá peníze právě. Ježiš, já jsem zapomněl vlastně, že tyhle ty věci dělají různé věci. Že to není jenom spokojenost, ale že to taky o penězích. Co vy? No, to jsou úplně mega peníze, já potřebuji udělat hospodu úplně nejvíc. Tak jdeme začít pěstovat teda chmel, no. Se nedá nic dělat, musíme na to. Tak. A ještě jedno. A tam už dáme cestu. Tak, tady máme spousta lidí a ty líčkové mi dělají chmel. A chmel tu máme nějaký, dobrý, výborně. To znamená, abych mohl začít asi možná i produkovat tu loď už konečně. Dobrá, my budeme potřebovat strašně moc obilí a budechom mohli dělat tohle. Maintenance 150. Au. Proč je to tak drahý, velebnosti? No a ten chmel samozřejmě začneme dovážet z té kolonie sem. Ha, máme první naší loď, výborně, výborně. Tak, kde se dělají ty obchodní nesmysly? Jo, vidíte, vlastně on se to dělá líp z té lodi, že jo? Výborně, tady naložíme tebe. A tady vyložíme tebe, tak. Juhu, jedeme. Hele, další quest. Delivery quest? Ne, ona chce 8 konzervovaného jídla, to ti neudělám, holka. To je moc náročný a nákladný. To, co to stojí? Maso, papriky, z toho guláš. A potřebujeme železo a z toho až... Oni nemají brambory? My nemáme brambory. Proto jsme v tom mínusu, protože nemáme brambory a oni nemají chlast. Odsud budeme ty budeme dovážet brambory, nebo to budeme rovnou vařit tady? Asi to budeme vařit tady, co nejméně toho, ať tam je. Co jsem tady chtěl dělat? Takže ten, tamto. A to pivo. To bude náš zlom. To je zlomová událost v historii našeho ostrova. Takže co, my tady děláme brambory, my tady děláme to, a my tady nemáme vůbec hasiči. Ne, nemůžeme mít půlku hasičů na útesu. 400 v mínusu. Au. Jak to dělám? Minus 500.
Tak, myslím, že máme už připravený nějaký ty věci, že jo, chmel, máme nějaký slad, máme nějaký. Ty vole, jdem na to, pivo. Kde to je? To je 200 údržba. Jestli to nás nezachrání, tak už nevím co. Co to je? Guilty until proven innocent? Beru. Zničit frigatu. To nezničím. Má jediná chabá loď na to nestačí, ne? Je, ona mi dala peníze, ty jsi hodná, děkuju. Díky, Bente. A on mi dal taky peníze, jaj. Vy jste hodný lidičky, děkuju. Můžeme počkat, až se někde rozmlátí o kanóny. Co je tohle? Target place? Jo, ona jako, ona jde, aha, ona jde útočit na tohle a my to máme zničit dřív, než to zničí. Oh, shite. Fire! Máme parník takovej, heč. Bacha, země. Pořádku. Tu vole, dobrá otočka. No, jestli budeme takhle střílet vždycky, tak to je easy peasy. Hej, vybojovali jsme bitvu. Trosky pozbírány. To budou slušný prachy tohle. Asi bychom mohli začít produkovat ty děla nějaký. No tak jo, no, co se dá dělat asi takhle. What? Zase? Dvě? Teď jsem to postavil! Ne! Všechno to zboží, teda zaměstnanci. No, vidíte to, oslavují moje tady, kde to oslavujete? Vedení, můj leadership. A tady máme, no hezky, tady můžeme udělat. Takhle, yes, taká mořská pana tam je. Máme nějaký... Nemáme nic. Aha. Pum, pum, pum. Pum, pum. Co tady je? Stromy akorát. Ha, tam, tada. Máme krásný tady... Tam něco. Dobrá. Tyvo, to je ale pořádný... procesí teda. To je jaký aspoň dvojitý nebo trojitý. Takový nebývalo, ne? To jsou velký procesí, hele. Tam, oslavujte mě. Jsem nejlepší vládce tady. Jej. Sláva mě. Ten kohout na té střeše? What? Hej, počkejte na mě. Moje oslava. Oslava mé skvělé vlády. Hej. What? No. Už to skončilo. Tak nic.